Dobrý den, vítejte u zpráv z Ostrožské Nové Vsi. Představitelé obce se sešli s obyvateli ulice Sadová. Blíží se totiž termín zahájení oprav zdejších komunikací i budování chybějících parkovacích ploch. V plánu je navíc i úprava dětského hřiště. Už koncem května plánuje obec Ostrožská Nová Ves začít s projektem obnovy ulice Sadová. Úzká silnice, staré chodníky a velký nedostatek parkovacích míst. Všechny tyto nešvary by díky plánovaným úpravám měly z lokality zmizet. První ohlasy obyvatel ale příliš vstřícné nebyly. Obci tak chvilku trvalo, než lidem svůj záměr dostatečně vysvětlila. Začátkem měsíce, teď dubna vlastně, byla svolaná schůzka, občané byli přizváni, takže většina občanů z té části se této schůzky zúčastnila. Schůzka byla taková, bych řekla, hodně bouřlivá, ale potom nakonec, když jsme jeli na místo samé, tak zjistili, že sami, že určitě, když se to zrekonstruuje, tak určitě to bude pro jejich dobro. V místě by mělo vzniknout nové parkoviště pro 21 aut, které mohou využívat obyvatelé bytových domů. Pro majitele rodinných domků pak obec vybuduje zpevněná stání přímo před domy. Počítá se i s novou výsadbou zeleně. Lidi parkují různě, parkují na travnatých plochách před domy, takže myslím si, že ta situace se vybudováním tady této silnice a vlastně celé té ulice Sadové se určitě zlepší pro spokojenost všech občanů v této části. Tyto stavební práce by měly končit v srpnu. Obec ale plánuje ještě další investice, a to do úprav zdejšího dětského hřiště. Je tam spoustu nových teď rodin, mladých rodin s dětmi, takže tam bychom chtěli vlastně, myslím si, že do konce června, do poloviny července by tam mělo vzniknout nové zrekonstruované hřiště, protože toto už neodpovídá úplně ničemu. Je to staré asi 18 let, co jsem se dozvěděla, takže je vhodné tam vybudovat něco nového pro děti. Objeví se tak moderní hrací prvky, houpačky, trampolína nebo průlesky. A chybět nebude ani oblíbené pískoviště. Už v loňském roce obec dodala domeček a jednu průlesku. Letošní práce ale z hrací plochy vytvoří moderní plnohodnotné dětské hřiště. Jedním z důležitých projektů letošního roku bude opět zvelebování hřbitova. Obec se chystá na úpravy ve spodní části, kde plánuje přebudovat chodníky i příjezdovou cestu. Obec naváže na předchozí stavební práce, díky kterým má už zdejší místo posledního odpočinku upravené komunikace, nová hrobová místa i stabilnější obvodové zdivo. Letos by tak měla přijít řada na spodní část hřbitova, konkrétně na předláždění přístupových chodníků k záchodům, márnici a odpadním kontejnerům. Další oprava a taková celková rekonstrukce spodní části té betonové příjezdové cesty. Je to vydrolené, takže si myslím, že by si to zasloužilo opravu, aby ta spodní část byla prostě už dokončena a navázala na opravy z minulého roku. Práce by měly začít v červnu s tím, že hotovo bude nejpozději v září letošního roku. Návštěvníci hřbitova tak musí i toto léto počítat s omezením, které si stavební úpravy vyžádají. Nejhorší bude vlastně, když se bude opravovat vlastně ta betonová cesta, ale jinak ten chodník si myslím, že nebude zas tak velké omezení. Určitě to omezí lidi v tom, že tam bude prostě zase prašno a částečně to bude takový stavební prostor, ale myslím si, že to bude zvládnutelné. V době oprav příjezdové cesty budou lidé muset využívat boční vstup. Kolik budou práce přesně stát, obec ještě neví. Čeká na cenu, která vzejde z projektu a vysoutěžené nabídky. Tímto krokem ale budou aktuálně veškeré práce na hřbitově hotové. Do budoucna obec počítá ještě s dalšími úpravami hřbitovní zdi. To až ale podle aktuální potřeby. Základní škola přivítala začátkem měsíce budoucí prváčky. V letošním roce to vypadá, že škola otevře dokonce hned dvě první třídy. Celkem 37 dětí vyrazilo začátkem dubna do základní školy v Ostrožské Nové Vsi. Čekal tady na ně zápis do prvních tříd, který má prověřit takzvanou školní zralost dětí. Ty musí před učitelkami prokázat, že zvládnou základní počty, orientaci v prostoru, správné mluvení nebo třeba úkoly na jemnou motoriku. No já, co jsem zatím viděla, tak velice šikovné děti jsou. Když třeba jsem se dívala na ty jednotlivé
činnosti, které vlastně měli dělat, tak opravdu velmi zdatné. Číslovka 37 dává tušit, že by škola mohla otevřít dokonce dvě první třídy. To by bylo pro děti i učitele zcela ideální řešení. Definitivní počet letošních prváčků se ale škola dozví vždycky až s odstupem. Rodiče totiž mají právo požádat o odklad školní docházky a v posledních letech této možnosti často využívají. Někdy to samozřejmě školní nezralost dítěte, kdy opravdu ten odklad prospěje v tom, aby dítě mohlo udělat pokroky a bylo pro zaškolení připraveno. Mnohdy je to třeba narození v letních měsících a v podstatě obava těch rodičů, aby dítě nemělo handicap, že je nejmladší ve třídě. Myslím si, že všichni rodiče se snaží, aby dítě bylo úspěšné ve škole, takže mají obavu z toho zaškolení a dávají dětem rok jakoby příležitost dozrát, ale myslím si, že někdy je to zbytečné. Škola se vždycky snaží, aby byl zápis pro děti co nejpříjemnějším zážitkem a aby se tak do zdejších lavic těšili. Děti tady navíc nejsou poprvé, se školním prostředím se totiž seznamují už v mateřské škole. Většina budoucích prváčků tak odcházela s úsměvem a velkým očekáváním. Jezera v okolí Ostrožské Nové Vsi prošla i letos jarním úklidem. O ten se už několik let pravidelně starají dobrovolníci z rybářského spolku z Kunovic. S jarním úklidem okolí Kunovské tabule, těžebního jezera a vodárenské nádrže, tedy tří jezer v katastru Ostrožské Nové Vsi a Uherského Ostrohu, začal rybářský spolek z Kunovic už před 8 lety. Každé jaro se tady parta dobrovolníků pustí do sbírání odpadků všeho druhu. Začalo to s takovou hrstkou nadšenců, opravdu takový úzký okruh, který se zaplať pánbu rozšiřuje. Dneska už těch lidí, kteří fakt jako dobrovolně sem jdou, je ke 30, tenkrát nás bylo zhruba 8. I tak malé partě nadšených lidí se tehdy podařilo vyčistit prostor kolem jezer, která mají dohromady rozlohu téměř 350 hektarů za jediný víkend. Nikdo před nimi zdejší přírodu neudržoval více než 20 let. Tenkrát toho nepořádku bylo podstatně víc, protože za tu dobu, kdy předtím tady nikdo takové akce nedělal, tak jsme tady nazbírali opravdu náklaďák odpadků. Teď už je ale všechno jinak a stav přírody kolem jezer se stále zlepšuje. Může za to asi i zpřísněný režim vjezdu vozidel, který začala obec a policie kontrolovat. Nemalý podíl mají ale nepochybně i dobrovolníci, kteří úklidu každoročně věnují několik hodin svého volného času. Je to opravdu jako v čase volna všech lidí, kteří tady jsou, a naprosto dobrovolná záležitost. A jsou to všichni rybáři, všichni jsou to z našeho spolku kluci a sešlo se nás, já bych řekl, tak kolem 30, takže už je to i jednodušší, protože když nás bylo málo, tak jsme opravdu tady ty první dva roky s tím zápasili. Aktivitu dobrovolníků vítá samozřejmě i obec, která pravidelně zajišťuje odvoz smetí na skládku. Dohromady tady dobrovolníci každý rok nachodí asi 100 kilometrů. Kanoistickou sezonu v Ostrožské Nové Vsi tradičně zahajuje populární přespolní běh. Na start jubilejního 40. ročníku novoveského přespoláku se postavilo téměř 150 závodníků. Do kanoistické loděnice v Ostrožské Nové Vsi se na apríla sjeli zástupci téměř všech moravských oddílů. Dopoledne závodili na vodě, odpoledne na běžecké trati. Máme tady moravskou, velkomoravskou ligu. Olomouc, Přerov, Brno, Hranice, Kojetín, samozřejmě domácí Ostrožská Nová Ves, Litovel. Účastníci přespoláku se představili celkem v 9 kategoriích. Na trase lemující Kunovské jezero se ke kanoistům přidali také další amatérští i závodní běžci. Mezi nimi vynikala například Eva Kyseláková z Ostrožské Nové Vsi. Na trati dlouhé 2,5 kilometru mezi ženami s přehledem zvítězila. Dnešní běh byl super, já myslím, že počasí je krásné, akorát ten protivítr teda byl docela nepříjemný, to se myslím podepsalo na tom výsledku. Nejdelší 6-kilometrová trať čekala na závodníky v mužské kategorii. Pro vítězství si doběhl několikanásobný vítěz novoveského přespoláku Jan Stindl ze slovácké Slávie. Druhé místo obsadil kanoista Ostrožské Nové Vsi David Janík před oddílovým kolegou Zbyňkem Ondračkou. To je pro dnešek z Ostrožské Nové Vsi vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se budu těšit zase příště.